Té ligy. Doufám, že nám počasí vydrží, takže to vemu v rychlosti. Si přivítal mezi námi pana starostu, pana Hobu, a zároveň bych mu předal slovo. Nechtěl bych to zdržovat, popřávej vám hodně sportovního štěstí a jako obvykle do večera, aby vám vydrželo počasí. Jinak teda vítání na určitě obsazené. Děkuju vám. Dále jako hlavní rozhodčí bude Václav Maruška, tak bude Bohuslav Rudovič. A tím bych chtěl slovo. Takže, základ na 4 minuty. Nejste žádná zárci, zvládnete to dřív. Za základnou je ponovu červená čára. Ta vymezuje dráhu. Za tou červenou čárou bude ta osoba, která je tam pověřená s tím, že bude dozor u ženských. Kde je ten lung? Jo? Nějaký dotaz k tomu? Nic jiného není. Tak první zahájí soutěž Trubec. A to jsem čekal, že to nejde. Další se připraví Holašovice. Takže na Holašovice doběhli s časem 38.22 druhé vzniky do VLTČ. Thank you.
Třebic proběhly časem 21.42. A další na základně se připraví sedlec B. Domácí družstvo sedlec. Sedlec Bečko. Tak další jdou Minanovice. A na základě se připraví kolem. By měl být SDH Kájo.
Kolejce mají čas 29:14. To bylo časem 22:68. Mají čas 26:92. Další tedy poběží sedlecký borci teda z Aťka.
Tak domácí sedlec Ačko. Takže se dnes A dobil časem 26:27. SDH Sobinov má čas 28:60. Další se... Koší v kádi. Hasiči z Čísova mají čas 25:26. Další se připraví Plešovice a na předpřípravní...
Slešovice mají čas 28.69. Hasiči ze Žernovic doběli s časem 27.89. A další se připraví SDH Třebín Lipí a na předpřípravní za... Zmizovar mají čas 29.77 a další se na základě připraví Vyšou B.
Jindřichu Mišou V dojeli časem 29.92. A poslední v kategorii mužů se připraví Hosín. Čije. Mají čas 29.85. Teď má pauza představení terčů a poběží se kategorie ženy. Po přestávce a jdou první ženy Chmelná. Časem 21.93. Další se připraví ženy z Chlumu. Super!
teď. Ještě teď jak a půl. Dobrý, to je nás. SDH Jiří Chlum, mají čas 24:23. Další se na hlavní základně připraví Lišov B a na přípravu. Časem 26:16. Na hlavní základně se další připraví ženy Žernovice a na přípravní základně
SDH ženy Žernovice doběhly časem 23.86. Na hlavní základně se další připraví ženy Destrukce a na hlavní základně ženy Zloubova. Ženy ze Strukce mají čas 29.88. A já bych tady jednu píseň na přání. Takže ženy z Loubova po krásně umyté pravé levém terči doběhly časem 43.91. Další se připraví na hlavní základně. Lišov Céčko. Otočí si tě. Voda, ven! Zavři a přidávej! Plnej! SDH ženy Lišovce doběhly časem 45.46. Na hlavní základně se připraví ženy z Husu.
30-79. A poslední kategorie žen i celkově se... Takže ženy z Drtivovic, neplatý pokus, ale hezký gejzír. Tak na to první místo. Tohle bude pro nás, ne?
sedmé místo domácí, sedlec A, čas 26.27. Nemám pusu, ne? Dáš večer, až bude potný, vole. Číslo, čas 26.27. Páté místo, Krč, čas 24.80. Páté místo, Holubov, čas 23.42. Jdeme na bedny, na třetím místě, Kájo, čas 22. Johane, pohár, Johane, pohár, Johane, pohár. Dobrý. Napuš mi ho tam rovnou? Ne. Ne? No to bych řekl. To mám jeho, to viděl. Patka. Na druhé místě, Katovice, čas 21.42. Nejlepší na plný místě Chum B, čas 27.00. Takže asi ta soutěž je u konce. Musím říct, že to vypadá všechno dobře, že doufám, že jsem dostal žádný vážný u nás. A my tě...